Rozdílové smlouvy jsou komplexní nástroje a v důsledku použití finanční páky jsou spojeny s vysokým rizikem rychlého vzniku finanční ztráty. U 76% účtů retailových investorů došlo při obchodování s rozdílovými smlouvami u tohoto poskytovatele ke vzniku ztráty. Měli byste zvážit, zda rozumíte tomu, jak rozdílové smlouvy fungují a zda si můžete dovolit vysoké riziko ztráty svých finančních prostředků. Investování je rizikové. Investujte zodpovědně. Pro více informací o rizicích spojených s investováním navštivte naše webové stránky. Odkaz najdete v popisku videa. Hezké ráno dámy a pánové, dnes je pátek 1. listopadu a mikrofon vás ze společnost XTV, zdraví Jaroslav Brichta. No a včera se nám trhy hezky červenaly, S&P v podstatě za jeden jediný den umazalo všechny zisky, které nabralo v říjnu, tak jsme se na to nadřeli a nakonec za jeden den je to pryč, no tak to fakt naštve, ale ono to nebylo dost tak moc, takže to nebylo problém umazat. Um, každopádně táhli to dolů ty velké techy, Meta nakonec po těch výsledcích minus 4% a Microsoft dokonce minus 6%, takže tam se odepisovaly těžké miliardy z market capu těch velkých technologických společností. Takže jsme se trošku propadli, ale samozřejmě ty valuace jsou pořád docela vysoko a, zase tak velký problém, vzhledem tomu růstu dřívejška, to není. Ještě než se dostaneme k těm výsledkům, tak jenom takový lehký pohled na bondy, protože se nám tam dějou docela zajímavé věci. Ne ani tak v Americe, tam ty výnosy teda zůstávají stále relativně vysoko. Včera jsme byli dokonce na 4,3%, nakonec jsme to zavřeli na 4,27%, ale v Británii je docela veselo. Tam ty výnosy aktuálně 4,42%, teda 4,44%, rostly o více než 9 bazických bodů, byly dokonce krátce až na 4,5%, a ty britské výnosy opravdu ze těch posledních pár týdnů docela solidně vyskočily. V polovině září jsme byli na 3,8, teď jsme na 4,4. Takže nějakých nějaký 60 bazických bodů jako nic. A tam teda je ta situace docela zajímavá. V Británii teda letos vyhráli volby, volby Labouristé a vláda tenhle ten týden oznámila mimo jiné plány na zvyšování, zvyšování daní a částečně i výdajů, takže se tam s tím rozpočtem úplně moc jako nemazlí. Chtějí teda zvyšovat daně firmám, bohatým jednotlivcům, výdaje, ale nějak omezovat nechtějí, mají tam nějak spíš na, taky nějaké opatření na zvyšování těch výdajů, je tam navýšení minimální vzdy a tak dále. Plus ještě tam mají v programu, že chtějí proinvestovat více než 100 miliard liber a chtějí se z těch problémů prostě proinvestovat, což už jako spousta jako zemí vyzkoušela a většinou to úplně jako nevyšlo, když investuje vláda. A tohle samozřejmě způsobí, že jim deficit s největší pravděpodobností se jim jako moc nebude dařit snižovat a emise těch nových bondů budou muset růst. Britský úřad pro rozpočtovou odpovědnost ta opatření považuje za největší uvolnění fiskální politiky za poslední desetiletí. A jak vidno, tak na bondech to dělá docela vítr. Jo, ty výnosy rostou, samozřejmě to zvyšuje obavy z případných inflačních tlaků. A ten růst výnosů včera v Británii dokonce docela smetl i celý ten britský real estate segment a stavaře. Takže tady je docela jako solidní nárůst výnosů a Uvidíme, co se v tomto směru bude odehrávat dál. Každopádně ty výnosy rostou, ale všude, ale v Británii rostou přece jenom o něco více. Takže tohle ještě tak jako na úvod. Jinak teda v Británii ten index 0,6% minus tam to nějak jako nevybočovalo. No, každopádně včera to hlavní, tak byly samozřejmě, byla to samozřejmě ta pokračující výsledková sezóna. Začneme zase od těch velkých technologických společností. V automarketu nám tam reportovali. Amazon, Apple, Intel, pár ještě dalších věcí, ale já jsem se zaměřil hlavně na tyhle ty tři. Takže pojďme k Amazonu nejdříve. Amazon vydeportoval pěkná čísla, ta akcie v aftermarketu rostla. Udělali myslím nějakých 5, no, spíše 6% možná. Takže ta reakce byla pozitivní, ten růst je v podstatě ve všech těch třech oblastech, které oni jako mají silné, to znamená... E-commerce, advertisement a cloud, takže by celkově rostly o 11 Na 158 miliard, to bylo myslím, že miliardu, nebo 159 téměř, to bylo myslím, miliardu nad koncenzem a docela pěkně uh, rostly na tom bottom line. Uh, tam ten income nějakých 15,3 miliardy. Já tady mám ten jejich report, když se podíváme, tak uh, tam opravdu uh, ta čísla vypadala vlastně na všech úrovních uh, uh, moc hezky. Hlavně teda jde vidět, že Amazonu opravdu jako výrazně nabíhá stále ta ziskovost, už jako začínají vydělávat docela seriózní peníze. Operating cash flow 112 miliard za těch posledních 12 měsíců, to je nárůst od 57%. Free cash flow 47 miliard, nárůst o 123%, to jsou všechno jako 12 měsíční údaje, protože oni jsou hodně sezóní v těch kvartálech, takže lepší to je nocovat po těch 12 měsících vždycky. Takže tam je nárůst o 123 na free cash flow. Co bylo velice jako pěkné, tak to jsou ty jejich marže, které fakt jako výrazným způsobem nabíhají. Ta provozní marže už je 11 prosím vás. Jo. Takže to fakt jako solidně zvedli. A ten čistý zisk na nějakých 15 miliard, ten nárůst o 55 Když se podíváme na ty marže v těch jednotlivých segmentech, tak ten segment Severní Ameriky, kde teda se silně rozjíždí ten advertising, tak tam jsou marže už téměř 6%. Evropa, která ještě donedávna byla v podstatě ztrátová pro Amazon, pro Amazon, tak tam už jsou marže 3,6% a AVS tam ty marže taky dostou, už jsou nějaký 38%, samozřejmě AVS -ko je úplně někde jinde. ale AWSko poprvé vlastně v historii překonalo 100 miliardovou hranici těch, těch ročních tržeb, takže je to opravdu jako velká, velká věc, s tím, že i ty tempa růstu jsou moc pěkné, AVS roste o nějaký 19% meziročně, takže tam je ta akcelerace, tam tak nějak jako pokračuje s tím, že ty další segmenty, online stores 8% růst, physical stores 5% růst, third party seller services nějaký 10, 10 růst, advertising services roste o 19% a subscription o 11% a dále nějakých 5%. Takže čísla pěkná, ziskovost jim roste, očekávání překonali, myslím, že tam bylo ještě lehký uh, být na tom guidance, uh, co je v jejich případě samozřejmě jako velmi zajímavé, tak uh, tady to taky někde bude, tak jsou ty jejich kapexy, které jsou teda naprosto monstrózní. sakra, že mají ten cash flow statement. tady. A oni. Uh, to nenajdu. Jo, ten capex. Kapex capex v minulém kvartále, tady to je. V minulém kvartále byl 22,6 miliard. Jo. To je nárůst oproti, nebo sekvenčně o nějakých, snad já nevím, 6 miliard nebo něco takového, takže oni do toho fakt jako strašným způsobem šlapou. A ty kapexy jsou obrovské v jejich případě, že si o tom mluvil na kolu, podle něho prostě ta AI příležitost je neobvykle velká, on to nazval once in a lifetime příležitostí a Amazon se prostě rozhodl, že do toho půjde naplno. Takže ty kapacity jsou fakt veliké, ale jako asi se není moc čemu divit. Vidíme to, vidíme to i v těch dalších velkých firmách, ale Amazon do toho šlapí možná ještě víc než ostatní, což samozřejmě je také ráno tím, že ten jeho cloud business je mnohem větší než ostatních. A tohle to prostě ještě nějakou bude trvat, takže doufejme, že na to bude dobrý, dobrý return on investment, protože pokud ano, tak těch peněz, co tam, co tam jako nasypali, je, je fakt strašně moc. Takže Amazon, výsledky pěkné a akce teda hezky vyrostla. Potom jsme tam měli taky Apple, tam ta reakce už byla trošku horší. Akcie v aftermarketu, myslím, že klesly o nějaké 2%, ne, necelé 2%. Na tržbách rostly o 6,1%, netinkám nějaký 25 miliard. Jim se pocit podařilo ten koncenzus lehce překonat. Asi ještě podívám pro jistotu, jestli to dobře pamatuju ale jo, ty tržby překonaly nějaký 60% EPS jako nějaké 2%. Takže ty výsledky byly trošku lepší. Každopádně bylo tam mírné zklamání na těch tržbách v segmentu services. Tam to očekávání bylo trošičku vyšší. Což jako je možná trošičku zklamání z toho důvodu, že tohle přece jenom má být ten jejich hlavní motor růstu do budoucna pod, ale bylo to jako minimální, minimální změny. A potom ve výhledu řekli, že mají tržby v tom čtvrtém čtvrtletí růst na úrovni low to mid single digits, což je tak asi kolem jako 4 až 6%, s tím, že stejte měla na 7%. Zároveň v minulém kvartále klesaly tržby v Číně, což bylo taky trošku překvapení, myslím, že koncenzus tam bylo, že by ty tržby měly nepatrně růst. A bylo tam spousta jako, jako malých věcí, které řekněme, byly nějakým jako lehkým zklamáním, ale vlastně nebylo to nic úplně hrozného. A ta firma prostě jede dál. Jo? samozřejmě Čína je trošičku problém, jde to vidět. Um, ale jako to čtvrtletí bylo normální vlastně. Jo? Pokračují v nějakém tom trendu, samozřejmě jo? oni se pořád tak nějak jako snaží zpamatovat. Z toho, propadu těch tržeb, kterým si prošli v těch minulých kvartálech, po tom jako velmi silném růstu v těch jako předchozích post-covidových letech. Uvidíme, jak bude vypadat ta, ta čtvrté čtvrtletí, která je vždycky tradi je tradičně jejich nejsilnější. A co se týče toho kolu, tak Tim Cook na kol mluvil docela o té jejich Apple Intelligence, kterou teď začali teda v tomhle týdnu spouštět, nejprve v USA, a teď jako budou chtít rolovat nějaké další funkce a postupně budou přidávat i další anglicky mluvící země, takže to spouštění té Apple Intelligence jako už jako teďka probíhá, ale vlastně dá se asi očekávat, že to bude docela pomalý proces, ta a táhlý proces, takže se to snaží dělat opatrně, uvidíme, kdy se to začne, jestli vůbec nějak projevovat i na té poptávce po těch telefonech, samozřejmě oni to slíbili, v těch nových iPhonech, ty nové iPhony vydály a až teď to začaly teda nějakým způsobem jako rolovat, říkám pomalu, a na ve Spojených státech. Takže to je to takový jako, jo, těžkopárný proces, ale tak oni relativně mají čas samozřejmě, protože mají ty, uh, mají ty lidi, kteří ty iPhony používají a ti těžko jako půjdou někam jinam teďka. Takže uh, asi normální výsledky, ta akcie, říkám, lehký pokles, ta holovace teda pořád, je jako docela vysoká, takže k tomu, aby nějak jako výrazně rostly, rostly v reakci na ta čísla, tam by to bylo potřeba jako, jako podstatně asi uh, více rozbít ten koncenzus, to se nepodařilo, ale já nevím, no, 30, 30 násobek forward earnings pro Apple mi to teda nepřijde úplně nejlevnější záležitost, takže už jenom to, že se to valuace drží, podle mě je tak docela úspěch, takže, takže Apple máme za sebou taky, potom tam byl Intel, a to bylo teda taky docela zajímavé, to byla docela zajímavá a podívaná. Já si je tam ještě hodím. No, Intel, tržby se jim propadly o 6,2%, byly teda lehce nad očekáváním. EPS, teda to bylo hluboko pod očekáváním, tam měli teda obří ztrátu ve výši nějakých 16 miliard, tady mám ty adjusted výsledky, ale kdybych tam dal ty gap, tak byste to viděli. Uh, což teda ale bylo způsobeno non-cash položkami, uh, odpisy té jejich 7 nanometrové technologie, plus měli tam restructuring charges, plus ještě odepsali tam uh, na straně aktiv skoro 10 miliard na odložených daňových aktivech, které teda jo, díky tomu, jak se jim vypařila ziskovost, asi nebudou schopni realizovat. Uh, tomhle se v angličtině říká jako kitchen sink quarter, uh, prostě všechny ty špatné věci, co tam jsou narvali do jednoho čtvrtletí, aby to nemuseli řešit příš, příští čtvrtletí, takže odepsali toho hodně, ale říkám, byly ty non cash věci, ale i tak prostě, vlastně, je to ukázka toho, jak vlastně šp, jako bolestivý a ten, ten, proces momentálně, jak kolik vlastně peněz je, to zaostávání stálo. Takže tohleto Tohle to bylo teda docela jako děsivé, ale říkám, jako na, ten do, na, tu akci to, nemělo žádný, na tu akci to nemělo žádný dopad a ta naopak v reakci na ty výsledky docela pěkně rostla, v aftermarketu nakonec plus 7%, ale chvilku tam bylo důzí nějaký 15%. Což zdá se souviselo s tím, že dali trošičku lepší výhled na Q4, ten nový guidance je nějak 13,3 až 14,3 miliardy dolarů na tržbách, dělají prý taky dobrý progres v tom plánu ušetřit do roku 2025 10 miliard na nákladech, po taky docela pozitivní. jinak jako žádná sláva to nebyla, ale samozřejmě ta akcie se jako strašně propadla, oni jsou nějakých, oni, oni byli nějakých 50% snad od začátku letošního roku, 57% od začátku letošního roku, takže tam stačilo málo, aby, aby ta akce rostla a ten trošku lepší guidance teda zdá se, zdá se, pomohl. Jinak pokud je o ten business jako takový, tak tady máme vlastně ty jednotlivé segmenty, jak to, jak rostly nebo, nebo klesaly. Ten client computing minus 7% meziročně, data centra plus 9%, network edge plus 4%, foundry 8% minus. A všechno ostatní minus 44 um, Jo, takže asi žádná sláva, ale ve finále mohlo to být horší. Takže, že ta, že, takže uh, asi tak bych to komentoval ty výsledky Intelu. Takže ta akcie, jak říkám, teda nějaký 7 plus. Já v tom mám uvidíme, jak to otevře. Potom další společnost, která nám včera reportovala, byla, a co jsem se já díval, tam by bylo samozřejmě víc, tak byla Altria. E, to jsou cigára. A vypadá to, že cigárům se docela daří, protože Altria v aftermarketu plus 8%. No, daří. To je jako, podobný případ jako ten Intel, jo? Nebylo to, ho, ne, mohlo to být horší, nebylo, takže, takže super. E, co se týče těch jako výsledků, tak. Ty tržby i zisk, která byl lehce nad koncenzem, plus potvrdil guidance, což asi mnohým jako se ulevilo možná. O ty cigarety je stále menší zájem samozřejmě, já jsem se díval tady v tom reportu, myslím, že na straně 7 to bylo někde, tak ty prodeje těch klasických cigaret samozřejmě dál klesají. Malboro v Americe minus 7,5%, další značky minus Uh, 9%. Uh, to jsou shipments, takže tam teda to bylo jako, uh, jo, tam prostě ten trend pokračuje, ale vykompenzovali to uh, růstem uh, ceny, takže uh, vlastně ve finále jako ten, ty tržby jsou pořád stabilní, jako tak to je pořád ta stejná stopa, počty cigaret klesají, ale vlastně oni to kompenzují tím, že zvyšují ceny to samozřejmě jako nejde úplně dělat do nekonečna, protože ta poslední cigareta by musela stát asi, já nevím, 10 miliard dolarů nebo kolik. Ale ale, ale jedno, zde se to asi zlomí, ale zatím prostě tam úplně nejsme. Takže se jim daří bránit uh, tu ziskovost, i ty tržby a vlastně ty marže. Co bylo docela pozitivní, tak jsou ty jejich uh, uh, oral products, hlavně ty nikotinové sáčky. Uh, tam byly docela pěkné pěkná čísla. Vlastně oni mají ten, tu značku ON s výkřičníkem, kde teda uh, volum se zvýšilo o 46% a uh, dokonce se jim podařilo i zvýšit uh, tady se klidně mám, jsem to asi přejel už podařilo se jim zvýšit uh, i market share uh, nějaký, nějaké 2% body na 89% takže Uh, to bylo vlastně docela v pohodě, to bylo taková jako světlá věc, samozřejmě ty, tyhle ty produkty nejsou úplně moc velké, jo, konkrétně ty sáčky nikotinové, já nevím, to je třeba jako malé jednotky procent, uh, malé jednotky procent uh, těch tržeb, ale vlastně jako aspoň nějaký světlý bod, takže Altria včera uh, nám docela pěkně vyrostla, plus 8%, uh, pak jsme tam měli ještě pár dalších věcí, byl tam Uber, taky reportoval výsledky, za minulé čtvrtletí, tam se ta akcie propadala v aftermarketu, nebo ne, vlastně oni to dělali ještě předtím, že včera během včerejšího obchodování se propadaly o 9%, Uber být na top i bottom line, tržby hezky akcelerovaly na nějakých 11 miliard, o 20% meziročně, asi o 200 milionů byly vyšší, vyšší, než se čekalo, výrazně lepší byl proti koncenzu i ZIS, který byl rekordně vysoký, ale akci to stejně nepomohlo a ta stra propadla, na současné čtvrtletí dali o něco menší výhled, teda, ale fakt jen drobná změna proti koncenzu. Booking o nějakých 16%, počet aktivních lidí na platformě rostl o 13%, počet jíst o 17%. Tady je vlastně všechno tak nějak jako více méně stabilně rostoucí. Je teda fakt, že ten růzin trošičku jako ten zpomaluje. Ten, a zase, jo, ta valuace je vysoká, prostě, v, aby si ji udrželi, potřebovali ještě lepší výsledky, se nedoručili, takže ta akcie, ta akcie, se propadla. market měl nějaký 150, 160, no 150 miliard, což je v podstatě 20 násobek očekávaného zisku za celý příští rok, takže taky to není úplně nejlevnější záležitost za ta akcie, to teda během včerejška schytala. Jinak, když se podíváme na to SMP, co tam, co tam rostlo, co tam klesalo, tak z těch, jo samozřejmě ten Microsoft minus 6% otáhl dolů, Nvidia minus 4,7%, Amazon taky minus 3% včera, Meta minus 4%, uh, no že ty velké techy byly docela pod tlakem, nejvíce růstová akcie Paycom software, uh, to jsem úplně nechytil, co se tam stalo, uh, Entery Corp, uh, International Paper a pak ještě další věci jsou tam a nejvíce ztrátová akcie včera Huntington Ingalls. A to jsem se díval, to je výrobce těch velkých opravdu lodí, ponorek, to jsou ty velké letadlové lodě v Americe. A ty dali horší výsledky, ohlásily nějaké spoždění u několika ponorek, tenčí se jim tam marže kvůli rostoucím nákladům a stáhli dokonce svůj pětiletý free cash flow outlook, takže ta akce je to docela schytala, propadly se 26%, pak tam bylo ještě STL je minus 20% včera, No, taky uh, problematická společnost, tady pokračuje velký pain. Akcie jsou letos už 50% minus, včera reportovali výsledky, oznámili snížení dividendy na polovinu, uh, radši ani nedali žádný outlook. Vedle toho, že ten biznis se moc nedaří a docela hoří v Číně, tak jsou tam ještě nějaké spory rodinné uh, mezi těmi majiteli o to, kdo to má vlastně vůbec vést tu firmu. Takže jo, tam jako to není úplně veselé teďka. Uh, pak je tam v Monolithic Power. Teleflex, Super Micro minus 11% včera, ještě a Uber minus těch 9%. Teda. Takže pár jako docela ztrátových firm se tady taky našlo v čele s tím Microsoftem, nezvyklý pro Paro 6% na Microsoftu. No, a jinak, ještě tady mám vlastně pár věcí, co mě zaujaly. Včera reportoval výsledky taky Comcast, ty byly docela v pohodě, o těch já úplně moc mluvit nechci, ale na kolu. Jo, tak nějaké 3%. A na kolu ale řekli zajímavou věc, a to je ta, že zvažují prý spin těch svých kabelovek. Celý ten biznis je vlastně v sekulárním propadu, to už všichni víme, a už jako roky krvácí předplatitelé a k nějaké konzolidaci pravděpodobně prostě bude muset dojít. No a to by možná otevíralo prostor spojit to celé i s těmi cable asety třeba od Nebrad Discovery nebo někoho dalšího. Um, takže uvidíme, co se v tomto směru bude odhrávat. Každopádně včera i VBDčko na základě této zprávy dostalo nějaké 4,6%. tam se to prostě bude muset nějak všechno dát dokupit. Ty, ty, aktiva, ten, ten cable je pořád strašně ziskový, jo, takže určitě to nějakou cenu má. A je na tom nasekáno spousta dluhů, takže je potřeba to nějak jako správně ocenit i s tím dluhem samozřejmě. Ale určitě to nějakou hodnotu má a kdyby se to podařilo nějak pojít třeba, tak jako tam můžou být nějaké synergie samozřejmě. Takže uvidíme, co se tomu tom směru bude dít. Spoustu těch firm, které ty aktiva vlastní, tak to vlastně možná už ani vlastně nechtějí, protože je to takový jako umírající biznis, který možná snižuje valuaci těch, těch společností. Oni by rádi se prezentovali jako ty streameři a tak dále, takže aby měli ty vyšší multiply. Takže docela zajímavá věc v případě Comcastu, uvidíme, co bude dál. A potom ještě jedna záležitost včera. OpenAI spustila nebo oznámila, že spustí chat GPT search, protože chce taky trošku těch Google money. Ten jejich search má nabízet aktuální sportovní výsledky, ceny akcí, novinky zprávy, počasí, další featurey. Chat GPT má automaticky prohledávat web podle toho, co se ho budete ptát a stačí pak jenom kliknout na ikonku která pak uživatele přenese k těm zdrojům nebo nevím jak to tam přesně bude fungovat a tady je pár obrázků, jo, prostě v tom promptu tady máte nějaký search a potom by to mohlo vypadat nějak takhle, že prostě tady máte nějaké odpovědi s nějakými obrázkama, s odkazama tady vpravo potom jo i taky nějaké odkazy na to v podstatě jako search to vypadá tady na té pravé straně tak uvidíme, asi jako těžko očekávat, že tohle nějak jako položí Google, ale Uh, pro, pro OpenAI to může být docela možná jako pěkný zdroj příjmů a kdo ví, třeba na základě toho něco postaví, ale tohle je ten útok, teda, o kterém všichni mluvili už jako dlouhou dobu uh, takže uvidíme, co se v tomto směru bude odehrávat no, uh, to je asi všechno ode mě, bylo tam toho samozřejmě ještě víc ale vlastně to nejde úplně celé pokryt takže ty nejdůležitější věci jenom uh, pokud je o pokud je o uh, do dnešní earnings, tak uh, už tedy ty velké techy máme za sebou. Uh, dneska tam máme Fubo TV, Chevron, Exxon, uh, Charter Communication ještě a samozřejmě pátek, takže v, uh, v tom makru budou velmi zajímavé ty NFPčka. Takže se máme na co těšit, a i ta dnešní sánce teoreticky může být docela zajímavá. Když se podíváme na FX, tak uh, tady pokračuje růst eura, respektive korekce těch dřívějších strát. Aktuálně 1,870. Libra teda pod tlakem, tam ty výnosy a vůbec co, tam uh, ty, ty, obavy z toho budžetu uh, tam jako trošku dělají vítr na té Libře. Takže to se propadá, Japonec stabilní, Australan, Kanaděn. Um, jsou nějaké lehké, změny, ale nic úplně zásadního. Kačka 23, 27 na dolaru, uh, 25, 30 na euro, Zlato se taky včera trošku propadlo, 2756. Ropa 70 dolarů, bitcoin nějaký 69. No tak jsme se nedočkali toho all time high, ale představte si jenom o pár set dolarů. A už je to zase po 70. tak to je děs. Uh, No dobrý, takže tohle je FX a já myslím, že můžeme asi na vaše dotazy. Tak, pojďme to. Tak mám dotaz ohledně e, ředění akcí. Může firma dlouhodobě efektivně řídit cenu akcí jejich ředěním? Jakože cena akcí například vzroste za rok o 200%, vy ale víte do dokumentu od firmy, že e, mohla být teoreticky úplně někde jinde. Například, že firma oznámí, že má povolení vydat takový počet akcí, který již má v oběhu. Dá se následující roky očekávat další ředění akcionářů. Není to tak trošku zahrávání s ohněm, vždyť ten trh není blbý a takové ředění může odehnat případné zájemce o investice. A úplně nerozumím tady do tomu dotazu. Tak firmy běžně jako prodávají akcie. Těch důvodů k prodeju těch akcí je více. Může to být to, že vy třeba Boeing, že jako potřebují ten kapitál a vlastně už toho dluhu mají moc, takže, takže se rozhodnou pro prodej akcí. A nebo prostě prodávají akcie, protože ta akce je třeba drahá. Jo? A oni chtějí využít příležitosti, Vlastně jako vytisknout si peníze. Jo. Ale jako máte tady nějaký konkrétní případ na mysli? Nebo, jo, pokud samozřejmě akcie jako hodně vyroste a je drahá, tak já jako akcionář vlastně nejsem proti, aby firma vydala nějaké akcie. Proč ne? No. A je to prostě jeden z nástrojů, jak, jo, jak se financovat. Jo, obzvlášť ty jako firmy, které třeba jsou, jako, jako jsou tu nějaké startupy, růstovky, ale pořád jsou ještě ve ztrátě. Uh, ale hodně rychle rostou, tak tohle může být naprosto legitimní nástroj, jo. Um, ale vím, co myslíte jako tím, jako že dlouhodobě efektivně řídí cenu akcí, jo? Jako, co to znamená řídit cenu akcí, jako to se úplně nedá, jo. Prostě nik žádná firma nemůže řídit cenu svých akcí. <coughs> tak, mohl byste o komentovat výsledky Pelotonu? Bohužel já jsem to vůbec nesledoval, nevím vůbec, o co tam šlo. Ahoj Jardo, rád bych se ještě zastavil u dědické daně z amerických akcí. Ptal jsem se, kde to šlo. A je pravda, že zprávci většího objemu majetku toto reálně řeší. Pokud totiž držíte jakoukoliv akci, kde i syn začíná na US, tedy akcie pod americkou jurisdikcí, musí pozůstali zaplatit daň 0 až 40 z hodnoty akcie v závislosti na objemu. Od částky 60 000 dolarů začínáme na sazbě 26 a progresivně se to zvyšuje ke 40 u milionu a výš. A milští brokeři dokonce případně dědictví zablokují, v případě dědictví zablokují účet a vyžadují doklad o vyrovnání e, daně. Popravdě nevím, jak je to u evropských brokerů, dle platných pravidel by ovšem měli postupovat stejně, ale je možné, že to někteří ignorují, když tím dost možná, když tím možná, dost možná, porušují pravidla. Aktuálně to řeším s jedním brokerem, pokud e, z něj Vypadne něco užitečného mohu informovat, i když samozřejmě chápu, že nemohu jmenovat. Zprávci majetku tento problém řeší s nákupem ETF na americké akcie s domicilem mimo USA. Oblíbené je také držení akcí na firmu, na daci, což ale zase není příliš daňově výhodné za života. Minimalizovat dopad se dá také s díleným úštem, tam se pak daní odpovídající díl zemřelé osoby, který ale nevím, jestli vůbec včera někdo nabízí, lze se taky zajistit životní pojistkou ve výši, kterou zaplatíte na dani, což ale zase něco stojí. Promiň, že se k tomu vracím, zdá se mi to jako trošku, že si to trošku zhodil ze stolu, přitom je to velice závažná záležitost. Ne, máte pravdu, já jsem rád, že se k tomu vracíte a určitě budu rád, když, když, když řeknete nějaký uh, ještě detaily k tomu. Jako já Bych o tom taky měl přemýšlet, prostě, a asi budu, jo. Protože mě se to prostě týká taky. Jo, já jsem prostě takový lempel trošku. Uh, takže díky moc, Petře, a určitě budu moc rád, když když uh, ještě, ještě něco k tomu napíšete. Ten sdílený účet jsem taky slyšel, taky mě to napadlo, že bych to možná mohl udělat. Uh, jako jo, je to, je to samozřejmě důležité, je potřeba tyhle ty věci řešit, takže. Já jsem, já jsem prostě taky lemple jenom, ale, ale samozřejmě je fajn, že se o tom bavíme, takže pokud něco zjistíte Petře, tak určitě napište jo, klidně do toho, že mi to dotazí, aby vám to tady třeba nesmazal YouTube nebo, nebo, nebo tak. Uh, super, díky moc. I pro mě to je zajímavé, já bych se taky o to měl zajímat, ale prostě zatím jsem to nikdy moc neřešil a srám. jsem rád, že vy mě, vy mě k tomu jako dokopete aspoň. Jo? Takže... Uh, tak ahoj, jaký máš názor na výsledky roku? Tuším, že máš taky portfoliu. Já jsem to ještě, já jsem to projížděl strašně rychle. My se včera propadli, myslím, o 20%. To je taková jako veselá firma roku. Já to vždycky koupím, když se to propadne, pak to vyroste a pak se to propadne zpátky já tu jsem, jsem to kupoval. <laughs> a ty výsledky za mě byly uh, no, uh, v podstatě úplně normální. Já, já, nevím, proč se to tam propadlo, jestli tam byl třeba slabší kajenec nebo něco, ale oni furt rostou stejně. I na těch streaming hours, i na těch uživatelích. Uh, ale možná tam byl trošku slabší guidance, nevím. Jo? Každopádně, co jsem já viděl, ty metriky, které pro mě jsou důležité, vlastně tak tam jako to bylo všechno standardní. Jo? Mně to přijde trošku jak ten Uber, jo? taky. Ten Uber je tam vlastně velmi jako stabilní, ale ta valuace tak prostě byla vysoká. Oni jsou trošku, oni jsou hodně trestaní tím, že pořád jsou ztrátoví a ty ztrátové firmy to v tomhle trhu nemají úplně jednoduché. Takže pak se na to podívám, ale neviděl jsem úplně ta čísla, jako v, úplně přesně jsem ještě k tomu ji začetl, nebyl čas na to vůbec teďka. Tak. Uh, já to nevím, jestli se už probírali, ale v Pepově tabulce jsem nenašel, jaký máš názor na BioAltu, který koupil Michael Burry. Uh, je to biotechnologická společnost zaměřená na vývoj inovativních léků pro léčbu rakoviny, vyvíjí terapii založenou na platformě Conditionally Active Biologics, která umožňuje cílenější a bezpečnější přístup k léčbě. Tato technologie je navržena tak, aby aktivovala biologické molekuly pouze mikroprostředí rakovinových buněk, což zvyšuje efektivitu a snižuje vedlejší účinky léčby. Bioalta se zaměřuje na vývoj monoklonálních a bispecifických protilátek. Já vůbec nevím. Absolutně nula názor na tyhle ty věci. A já, já, se těmhle těm firmám vyhýbám, protože tomu absolutně nerozumím a nikdy tomu rozumět nebudu. A tohle je úplně mimo moji ligu, jako, jo, Nebo já jsem úplně mimo tu ligu. <laughs> Takže já, já, vůbec nevím. Um, jako můžeme se podívat na čísla, ale uh, CAB se to jmenuje. Ticker. To Bio Alta. Jo, CAB byla asi ta, ta metoda, nebo. Bio Alta. Tady nemám. A to tady zase nevím, nevím to tady nikde nevím vůbec. jako, jako biotechnologické společnosti to, to, tady, to, tady, na tom našem jako, YouTube kanálu nefunguje vůbec. Jo? Jak to oni nevím, co to mám říct. Jo? Vždycky je to hrozně strašně rizikové. Záleží vám tam na tom, jestli vám tam ten lek schválí nebo neschválí. Prostě, jestli vás to nepředběhne. To je úplně, úplně random. To jsou úplně random věci, tady ty akce. Jako, takže, sorry, ale tohle fakt já vůbec jako, nedávám. Tak. Co tady máme dále. Ještě tomu Garminu tady píšete něco, co se týče toho GPT. Na základě tvého videa jsem to chtěl vyzkoušet, musel se stanout apku a přihlásit se. Jo, prostě to funguje, už to tady někdo vypsal, že to funguje. Tak nevím, když to někomu nefunguje, tak já nevím, ne to funguje. Tak. Jaký máte názor na Reddit? Ve středu vyrostlo 40% taky. Nestihl jsem to, viděl jsem ten, že to vyskočilo, mám pocit, že snad to překlopili do zisku nebo něco ne. Um, ale nevím, co se tam děje, proč to tak moc vyrostlo. Jo, byl tam nějaký zisk, tak možná proto. Ten tržbách je pořád rychlý, takže to je asi v pohodě. A tohle je to, o čem jsem mluvil. Jo. Ta, ty firmy, které jsou schopny v tomhle trhu tom, se překlopit do zisku, tak můžou být jako velmi odměněny tím trhem. Uh, což teda asi možná byl trošku případ toho Redditu. Tak, vítej v rodině Garmin PS, vidíme se na polmaratoně. No tak to asi ne, jako, to už je na mě moc dlouhý, mi to přijde zbytečně dlouhý. Já bych tak jako desítku a, a tam asi skončím. Já chci tak jako hoďku běhat, jako, jo. A dvě hodiny běhat, to už se mi úplně moc nechce, to mi přijde, jako že už je moc, jako, že je trošku overkill, jako, jo. Minimálně teda pro lidi v mém věku. <laughs> Já už se musím trošku hlídat taky. Tak, buď zdrav, Jardo, další dobu sledují nadějnou českou firmu Hardvario. Je to česká technologická firma založená v roce 2016 v Liberci, která se specializuje na internet pěcí IoT. Společnost vyvíjí, nabízí široké spektrum IoT zařízení, cloudové služby, řešení pro průmyslové aplikace. Hlavním produktem je Chester, který představuje vysoce konfigurovatelnou IoT bránu určenou pro aplikace v oblasti Industry 4.0 chytrých měst. OK. Jestli bych se mohl podívat na nějaká čísla, to tam určitě ani nebudu, to není zalistované, ne? Jak se jmenuje? To tady nebude. Je tady něco, podívejte se, to je na burze, Válně, jo. No, to se radši podívejte na jejich stránky, na jejich výkaz, jo, to tady, tady nic nemám. Tak. Tak, ještě to roku tady. Já jsem přišel ku Garminu od Samsungu a nic jiné už na roku nedám. Ten Garmin je fakt jako takový pěk, taková pěkná ukázka toho, jak když se firma dokáže soustředit na jeden segment těch sportovců, tak vlastně opravdu může být i lepší, než ten Apple v tom letom. Jo, jo taky ty jen je dopsal, že spousta lidí, třeba, co jsou Appleisti, tak mají hodně Garmin. Prostě, vlastně, jo, když se fakt jako soustředíte na jednu věc, tak často můžete vítězit i proti těm obr obr obřím prostě techům, kteří mají obrovskou výhodu vlastně proti vám, protože jako ty Apple hodinky jsou součástí celého toho ekosystému. Jo. Ale přesto prostě ti sportovci se uchylují k tomuhle, protože je to prostě lepší. No. Tak, zdraví Mado, mohl bych se kouknout na akci Transmedic, parkád už představovaná, více zauj zaujímavá firma, co se zaobírá před přepravou orgánů, jo, vzpomínám si, určených na transplantaci ve speciálně nadvržených a patentovaných kontejnerech, které výrazně prodlužují dobu, kterou se orgány můžou přepravovat. Po neuspokojivých finančních výsledcích tento týden jedno, denní propadlo 30%, od time high 50%, velice hezký růst tržeb za poslední rok. Kažte. Tomodoxo. No, ty si pamatuju, tady nepředstavoval, od co se baví biznis tohle. Um, ten růst je tady teda solidní, na, na tržbách pořád. Máme tam ještě to čtvrtletí, teda, ať to vidíme. 63% má to teda zpomalit. Uh, uh, ten růst každopádně prodávali se za 5 miliard, teď jsou jenom za 2,5. Dvě, no za s tím IVčkem. nějak ta ziskovost jim tady taky nabíhá, příští rok by mohl dělat 60 milionů, což je pořád jako docela málo vzhledem tomu tém, vzhledem Multiplu, vzhledem tomu Market Capu, ale pokud porostou, tak do toho možná dostou no tak nevím, nemám na to úplně názor, uvidíme, tak už se čeká 110 milionů v roce 2026, což je ale pořád... No a budíš, no, to už tam, tam už lehce do toho jdou, do té evaluace. Tak. Eee, ještě tady nějaký komentář ke Garminu. Eee, minulý měsíc jim vylezla nová verze hodinek Fenix 8. Kamarád bral do firmy dvě, dva kusy. Fenix 8 pro Safir. Základní cena 30 000 korun. A byla na ně dlouhá čekačka, levnější Fenixy 8 byly k dispozici skladem. Zajímavé bylo, že u předchozí verze 7 byla situace opačná. Je vidět, že jim to ve fitness segmentu funguje a je veliká, lidé, kteří mají skoro všechno o teplu, mají hodinky od Garminu. Jo. No, to je zajímavé, že se jim tak prodávají ty nejdražší kusy. To je samozřejmě pozitivní zpráva pro ziskovost a pro marže. Tak, to je ještě ří, to je ten GPT, a to už pak neřešme, to už tady tomu věnujeme nějak jako disproporčně moc času. A, takže to je všechno z YouTube a pojďme ještě, má, že mi to dotazy mám tady od AI Only k, k tomu gambling.com, ještě to doplnění ze včerejška, takže jdeme na to. Zdravím pane Brichto, děkuji za váš čas a vhled, posílám blížší info, snažil jsem se vždycky zmínit jen to nejdůležitější, pokryju trochu svého know-how v budování webu za poslední 6 let, je tam i přesah do vyhodnocování a podobných firm, spolehající na vyhledávače. Doufám, že oceníte barevné vyznačení toho nejdůležitějšího. Se, dostat se do top 10 pozic u ně, nějakého klíčového slova je o to těžší, čím větší je tam konkurence. U toho sázení je konkurence poměrně vysoká, i z důvodu příslibu vysokých affiliate provizí. Gambling.com těží z toho, že jsou na trhu dlouho a mají určitou autoritu, kdy blogeři a jiné weby mohou sami od sebe odkazovat na gambling.com, jelikož tam mají nějakou recenzi, srovnání, info o bonusu a tak dále, které chtějí u sebe na webu citovat. Dále jsem zapomněl zmínit, že gambling.com provozuje zházkové sekce na větších portálech, za což rýžují provize, o které se dělí s těmito portály. Například spolupráce s USA Today, na kterém provozují sports betting sekci. Umožňuje jim to v podstatě neustále pracovat na nějakém obsahu znovu a znovu. jejich recenze a srovnání navíc bývají citované i těmi kasiny samotnými, když tam vychází dobře v recenzi nebo v porovnání bonusů. A pak s tím ta kasina dále pracují, například zmiňují, že je prestižní, gambling.com označil za nejlepší kasino roku a tak dále. Tohle všechno je etabluje stále více a umožňuje jim to získávat zpětné odkazy z jiných webů zdarma. Ostatní za tohle musí platit. Hlavní způsob, jak se dostat to do top desítky, je získat co nejvíce zpětných odkazů na článek, který se na dané klíčové slovo indexuje. U většiny klíčových slov dostávají první tři články v Google 95% trafiku <laughs> V tomhle mohou ty akvizice fungovat, protože pod sebe dostávají více webů, ze kterých mohou neustále získávat pětné odkazy. A, ah, zajímavé, jasné. V super konkurenčních klíčových, u superkonkurenčních klíčových slov jsou potřeba stovky různých domén, které na článek odkazují, abyste měl šanci se dostat, dostat do top desítky. Níže dávám pro představu screenshot z jednoho našeho nástroje pro klíčové slovo online casino v USA. Vyžaduje odkazy z 250 domén, aby se váš článek zobrazoval v top 10. Článek od gambling.com je na druhé pozici. Ten mout je tedy hmatatelný, a nakonec bych to neviděl tak pesimisticky, jako ve svém prvním mailu. Neuvědomil jsem si, že zatím jen 6 amerických států umožňuje hrát v online kasinu za reálné peníze. Velkou část biznesu mají v UK, kdyby se to mělo v USA v budoucnu více rozšiřovat, tak tahle vlna zavede všechny lodě, včetně gambling.com, nebo zvedne všechny lodě, včetně gambling.com. Určitě to bude narážet na lobbying fyzických kasin, které tím budou přicházet o klienty a některým voličům se to také nebude líbit. U nás práci budujeme weby na zelené louce, včetně sázecího dost obsahu. Domény však kupujeme starší, třeba 2025, a na nich sepisujeme nový obsah, protože Google miluje staré domény. Nově zaregistrovaná doména musí vyběhnout kopec, jo, jasně, na kterém ty staré domény už jen odpočívají. Ten gambling.com je starý web, což jim dává docela značnou výhodu, která se bude jen zvyšovat v čase. Také je to fajn klíčové slovo samo o sobě. Máme docela solidní čísla, co do návštěvnosti, vyšší stovky tisíc měsíčně, nicméně v porovnání s velkými portály tady v Česku spíše sbíráme drobky, které opadly od stolu velkým portálům. A to i přesto, že investujeme vysoké částky do nákupu zpětných odkazů a z různých i prestižnějších webů. Pro představu, koupit si článek s třemi odkazy na nějak některé své články z prestižního webu, Výjde na více než 10 000 korun. Wow, to je, to je, to je zajímavé, když takhle děláte, si kupujete vlastně články na jiných webech, aby na vás odkazovali, abyste byli výš v tom serči. <laughs> to, je, to je zajímavé. Takže 10 000 korun a velký portál může mít stovky až tisíce článků. To je business model. Vete prostě portál a necháte si platit za to, že, vám, že tam budete na někoho odkazovat. <laughs> Úžasný. Takže velký portál může mít stovky až tisíce článků, které chce takto podpořit a dostat výše ve vyhledávačích. Vstup nového hráče je proto kapexově nákladný a mnohdy je potřeba se nějak zajímavě odlišit, protože ty zaběhlé weby získávají organické zpětné odkazy neustále. Mimochodem, i proto řada zpravodajských webů chce být v něčem první. A mají svou investigativní část, protože ostatní weby je pak citují a získávají tím nejen návštěvnost, která opadne, ale hlavně ty zpětné odkazy, které jim zůstanou. Například odkaz na samotnou homepage drobně podpoří ve vyhledávačích všechny články, na které je z té homepage odkazováno. Nedávno Google změnil svůj algoritmus a zdá se, že více přihlíží k co největší užitečnosti pro uživatele. Za co nejkratší dobu. Nikdo však přímo do tohoto algoritmu nevidí, a všechny spoučky SEO jsou spíše guesswork na základě praxe. I proto jste si mohl všimnout, že řada webů začala přidávat key takeaways na úplný začátek článku, kde shrnou to nejdůležitější z celého článku. Více se přilíží k tomu, kolik lidí se hned odkliklo zpět na Google. Takzvaná bounce rate: kolik času průměrný uživatel strávil na stránce a jestli si pak přečetl další článek na webu, všechno tak nějak intuitivně ilustruje užitečnost pro uživatele. U nás práce vidím, že když se soustředíme na jednu oblast, tak se ty výsledky většinou dostaví a na některé klíčové slova jsme schopni se dostat i na první pozici. To znamená, že ty pozice ve vyhledávači nejsou navždy pevně dané a de facto každý den. Se ty výsledky přeskaku, přeskládávají, zejména u nejvýhledávanějších klíčových slov. Nějaký mout tam je, nicméně i z praxe vím, že není nepřekonatelný. Každopádně ta firma se mi líbí a zvažují menší vstup před finančními výsledky a případně větší vstup po nich. Před rokem byla ta firma vytrestaná poklesem o 25 a po výsledcích, kdy oznámili nižší než očekávanou epidu a nastínili hrozbu poklesu revenues v roce 2024 kvůli změnám v algoritmu Google, uh, tak jo, to, uh, kvůli změnám algoritmu Google. Uh, CEO Charles Gillespie je zakladatel, který ten web zkoušel rozjet v USA před 20 lety, <coughs> tehdy však legislativní Legislativci zařízli online gambling, uh, pak to zkoušel v Číně, kde se moc nechytil a prohlásil, že Číňané jsou nekonečně soutěživější a kapitalističtější než dnešní Američané. Pak začal působit v UK, kde se online gamblingu dlouhodobě daří. Dokonce prý zvažoval IPO v Evropě, ale nakonec se rozhodli pro USA, kde se v posledních letech online sázení začalo rozšířovat a legalizovat. No to je vynikající mail tady tohle, díky moc, že jste to dal takhle dokupy. Je to opravdu zajímavá alchymie, tady ten, jako nekonečný závod s Googlem. A, co se týče toho moutu gambling.com, tak asi tam jako v tomhle smyslu něco je. Jo. Už jenom třeba vlastně jako za mě ten jejich mout spočívá v tom, že pokud jsou tak velcí, tak jednak mají velkou výhodu v těch, v těch teda zpětných odkazech, jestli to teda chápu správně, že třeba i jim někdo může psát, aby je někdo nějak jako referoval, když Nevím, jestli jste to myslel přímo na ně, ale hlavně, pokud jsou takhle velcí, tak za mě největší výhoda je ta, že si můžou vlastně vyjednat co, co nejlepší podmínky s těmi kasíny. To znamená, budou mít vždycky více peněz z těch kasín než ti menší. To znamená, budou moct vždycky více přeplatit ty menší v těch klíčových slovech, v tom serci. To znamená, budou mít vyšší trafik. A jo, a takhle se prostě roztočí ta takole, že? Jako jo, já, já tam nějaký mode určitě vidím, v tom jejich případě. I ten samotný web je samozřejmě ten mode, jo, to, že prostě i bez té reklamy jsou v tom searchi tak vysoko, jak vy tady píšete, prostě první tři mají 90%, 95% trafiku, takže tam se prostě fakt jako asi nedá probojovat, když neudělá nějakou botu. A, a vždycky můžou někoho koupit, no, takže jako zajímavý, jenom je ten business prostě takový hrozně zvláštní i v tom právě, že vy vlastně pořád bojujete s tím, s tím Googlem a s tím algoritmem a taky je tam prostě to riziko, že vás třeba jo, jak teď jak Google že jo, omezoval to krypto a tady ty věci, takže třeba ten gambling taky by někdy do budoucna mohli, což by byla asi jejich smrt. Jako jo. Takže, takže ale za tu cenu Musím říct, že vlastně mi to přijde jako docela zajímavá story. Z toho, co jsem tak jako pochytil, co tady píšete, z toho, co si tak jako myslím, že bych jako teoreticky. Jak to teoreticky může fungovat ten biznis, samozřejmě jako nejsem vůbec detailů, tak vlastně mi to nepřijde jako úplně, úplně špatný a cena je fakt jako hezká, docela. Jo. Ale ještě teda ta věc s těma akvizicema, no, tak. Jo, ten netinkam je jedna věc, druhá věc je potom free cash flow ještě. A otázka je, říkám, ještě by si trošku pozjišťoval ty věci, jak, jak to mají s těma akvizicemi, kolik těch peněz utápí v těch nových webech, abych aby říkám, aby to všechno nedali prostě do těch webů jenom. Jako. Ale super, díky moc. Škoda, že nevím vaše jméno, abych vás pojmenoval, takže anonyme, díky moc. Moc pěkný, moc pěkný, člán, moc pěkný koment a i ten předchozí mail. A jestli do toho teda půjdete, tak uh, určitě budeme rádi za nějaký update třeba za rok. Super. Tak a poslední věc, i od Eda. Uh, Dobrý den, loni jste tu řešil proti vaším dlopisy, zda část vyberete, učil jste tak, případně plánujete letos uh, a když přesouváte takhle prostředky po vyhodnocujete si pak zpětně, za to bylo výhodné versus nesahat na to, pokud máte stejně jako já, tedy emisi 3. ledna tak rozhodovací období, zda to tam nechat další rok, běží teď do 8. listopadu. Já už to mám zadané, už jsem to zadal minulý měsíc. To, co šlo vybrat, to jsem vybral, ještě tam něco zůstává, protože tam to prostě nejde vybrat, nejde všechno. A jo, už jsem z toho venku. co se týče nějakého vyhodnocení, nebo nejsem venku, ale jako vybral jsem, co šlo. A co se týče toho vyhodnocování, tak jako, že bych si vedl nějaké tabulky, asi úplně ne, ale tak samozřejmě tak jako zhruba, Tuším, ale víte co, ty peníze všechny tak jako splývají v jeden celek, jo? takže ve finále stejně jde o ten celkový výnos, který vlastně jako zhruba tuším u těch akcí, a vlastně u těch všech dalších věcí, jo, co ještě mám, tak to, já to tak nějak jako zase neřeším, že bych si to fakt nějak jako úplně přesně vedl. Já ničí peníze nespravuju, já spravuju svoje peníze a já nepotřebuji vejít přesně, na kolika jsem v procentech jako mně stačí, když vidím, že to tak nějak jako roste a <laughs> říkám, já jsem strašně lempl prostě, jo? takže uh, bych si přesně vyhodnocoval, to to ne, ale tak uh, um, u těch dluhopisů, tam to bude o inflaci, tam prostě ten výnos moc velký nebude, takže pokud ty trhy dál porostou, tak je překonám, uh, pokud ty trhy prostě budou nějak klesat, tak... Uh, jo. Um, tak je nepřekonám, protože ty dluhopisy budou stabilní. Když se ta částka, co, převezu, co vezmu z těch, z těch, těch státních dluhopisů, tak pravděpodobně teďka to na, jako narychlo zaparkuju v t a pak uvidíme, co s tím budu dělat. Takže ještě nejsem úplně rozhodnutý, co, co s těma penězma. A nebo z toho budu jenom nějak žít, prostě teďka aspoň mám nějaké korony, protože já mám většinu ve a v dolarech, takže možná to budu mít někde, nevím, musím to vymyslet. Ok, dobrý, toť vše teda, od vás a tím pádem i ode mě. Dneska ráno natáčíme povídání o trzích, takže e, probereme tu výsledkovou sezónu, až tam budeme nějaké další věci, tak e, by to v pondělí to vždycky mohlo být někde k dispozici. Takže mějte se hezky, hezký víkend a v pondělí zase naslyšenou.